Krištof Daněk je absolventem regionální fotbalové akademie Olomouckého kraje a už nastoupil nebo nastupuje za Olomouckou Sigmu v A týmu v první lize. Jak ho, Martine, hodnotíš, nebo jestli tě to překvapilo, že už třeba nastoupil? Tak určitě mě to nepřekvapilo, protože Krištof už byl posunutý o ročník výše, už když přišel do akademie, trénoval s 2002, obrovský talent, myslím, co se týká i myšlení, i jako osobnosti, a vůbec mě to neudivuje. Martine, jsi rád, že už teď se ukazuje, že ty akademie mají smysl, že třeba Krištof Daněk je takovou tou první vlaštovkou, která ukáže, že ta cesta je správná? Jsem velmi rád, protože jsem říkal, že do 5 let určitě by se měl ukázat, jestli ta naše práce v akademii přinese ovoce nebo ne, a Krištof vlastně prošel akademii a možná ještě o rok předběhl to moje předpokládání, jak kdyby, že v těch 17 letech by kluci měli nakouknout do toho, tý topový, do vlastně prvního mužstva ligy. Nastupuje zatím jako střídající. A myslíš si, že to bude pokračovat dál a že třeba bude nastupovat i od začátku? Tak to bude záležet určitě na trenérovi, jak si ho cení a jak, jestli už je připraven nastoupit od začátku. Já myslím, že teďka pomaličku sbírá zkušenosti, otrkává se a v nedaleké době, že se setkáme s tím, že bude zařazený možná do základní zestavy, ale vyloženě to opravdu na trenérovi, hlavní trenérovi vlastně a mužstvo. Vidíš i další hráče, kteří by mohli nakouknout do A týmu, popřípadě i z jiných akademií? Tak u nás bychom měli ročník 2003 velmi silný, vlastně i Radek Vítek teďka odcházel vlastně do Manchesteru a ještě tam máme minimálně 3 hráče, kteří byli, myslím si, dost vysoko, jak kdyby ve srovnání, a byli i v reprezentaci, takže myslím, že minimálně ještě 2 hráči naši určitě si myslím, že by měli šanci. A co se týká, co můžu říct z pohledu reprezentace, tak si myslím, že tak 2-3 hráči určitě tam jsou, kteří by ještě mohli nastupovat v Ačku.